dnes uvidíte. Za ním! Ukaž mi ten kousek, který si získal. Deska Mezokotl. To je mapa celého města. Ráje Inků, kde i ulice byly údajně vydlážděné zlaté. Ví, tam dole se něco děje. Evo! Diabolik. He is the cat that slips through the night. Always on the prowl. Never in sight. Diabolik. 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 Ztracené město. A co byste radši? Možná něco od Verléna? Baudelaire? Uvažoval jsem spíš o něčem takovém, jako jsou Shakespeareovy sonety. To je skvělá volba. Myslím, že mám přesně to, co hledáte. Ano, tady to je. Kompletní sbírka milostných sonetů od Williama Shakespeara. Výborně, vezmu si je. Dobře, zabalím vám je. Rád bych dárkové balení. Ale ovšem. Na místa, pánové. Tady to je, Messie, a já doufám, že bude mít vaše přítelkyně radost. Jistě ano. Adie? Stát! Ruce nad hlavu! Radši ho poslechněte. Konečně tě mám, diaboliku. Tak, příteli, proběhne to v klidu, nebo nám to zpestříš? Víte, vždycky jsem byl trochu živější. Inspektore Ginko, není vám nic? Ještě žiju. Diabolika jsme ztratili. Proč se usmíváte? Nechal jsem mu dárek na rozloučenou. Stačí zmáčknout spínač a diabolik... Jsi chytrý, hochu. Moc chytrý. Ale to brzy skončí. Dokázal jsem narušit frekvenci, ale bylo to skutečně ofous a to mě těší. Mělo to ale svůj smysl. Dí, ty jsi přeci jen vzpomněl na moje narozeniny. Samozřejmě, že ano, mon chéri. Byl bych ale šťastnější, kdyby se tam neobjevil Ginko. No, já ale vím, jak ti zlepšit náladu. Ten nový americký špionážní satelit, na který jsme se napíchli, konečně vysílá. A je teď přímo nad Jižní Amerikou. Počkej, Banderas! Přesně tak. Kdo je ten muž vedle něho? Podle toho, co jsem slyšel, se Banderas kamarádí s Charlesem Augustem. Američanem, který obchoduje se starožitnostmi a žije v Severní Americe. To jméno znám. Většina jeho zboží má pochybný původ. Živí se tím, že pracuje pro tvou kamarádku Ranu. Věř mi, Banderasi, tolik peněz by nás zabezpečilo skutečně do konce života.
Vážím si tvého nadšení, Auguste. Ukaž mi ten kousek, který jsi získal. Tady? Za tyhle stěny se nic nedostane. Deska mezokotlu. Ta má nesmírnou cenu. Ano, je strašně cenná, ale mohla by nás dovést ještě k většímu pokladu. Totiž k nejhledanější památce peruánských dějin. Chybí už jenom můj překlad. A proč tě poslala Rana za mnou? Proč asi? Je to tvoje území. Nemůžu zahájit takovou expedici bez tvé pomoci. Výměnou za tvé peníze a moci zisk rozdělíme 50-50. Rana dostane svůj podíl z tvé poloviny. Auguste, ty vezmeš to, co ti dám, a budeš spokojený. Jestli je legenda o mezokotlu pravdivá, tak už nikdy nebudeme mít hlad. Satelit je mimo dosah. Ztratili jsme signál. To mi stačilo. Ten kámen, který držel August v ruce, může být deska mezokotlu. Už celé roky se ji snaží přeložit. Jak to tak vypadá, tak už se mu to povedlo. Takže zbývá už jediná otázka. Co je deska mezokotlu. To je mapa celého města. Ráje starých Inků, kde i ulice byly údajně vydlážděné zlatem. Takže chlapci narazili na zlatou žílu. Problém je, že ještě nedokázal, že mezokotl skutečně existuje. Nějaké ztracené město. Jestli je ale ta deska pravá. Banderas by mohl získat zlatý důl skutečně nesmírné ceny. Pokud mu v tom ale nezabráníme. Opatrně, Banderasi. Přece nechceš, aby se ti do hlavy dostalo příliš čerstvého vzduchu. Eriku, oba víme, že jsi tu proto, že mi Rana nedůvěřuje. A oba víme, že má pravdu. Být na tvém místě nezapomínal bych na to, že Banderas je nebezpečný člověk a nechal bych si ty vtipné poznámky. Ztrácíme čas. Kde pro vás jsou? Tyhle hory nedokážeme přejít sami. Odpusťte Franciskovi, senior. Je to nejlepší průvodce v celém kraji, ale řídí se vlastním časem. Já mu asi trochu srovnám, jestli se tu brzy neobjeví. Radši si pospěš, Dí. Buenas tardes, pánové. Vidím, že už na mě čekáte. Doufám, že máte místo ještě na tohle. Snad vám nejsme na obtíž, Francisco. Nerad bych začal naši spolupráci nějakým konfliktem. Och, promiňte, hluboce se omlouvám, pane. Señor Banderas, dál už vás vzít nemůžu. Ať se vaši přátelé připraví na přistání. Ten kámen, ten má asi velkou cenu, senior. Nosíte ho jako novorozeně. Starej se o svoje. No. A hlavně nás doveď na sever, slyšíš? Oh, jistě. Tudy, pánové, ale pozor, je to obtížný výstup. Taky máš rád, když jde všechno jako po drátku. Teď už jenom stačí získat desku a překlad. Já zatím pohodlně přistanu v Kusku, než... Dí, tam dole se něco děje. Podívám se blíž. Strhl mě stranou!
Sem! Okamžitě! Moc se vám omlouvám, senior. Asi bych se měl starat jen o svou práci. Když se vám nic nestalo, zůstaneme tu přes noc. Vždyť jsme sotva vyrazili. Ale ty hory tu budou i zítra. Má pravdu, Auguste. Musíme si odpočinout. Sedni si a dělej si ty svoje poznámky. Děkuji, senior. Teď mě omluvte, hned se vrátím. Děkuji vám, pánové. A kam to jdete? Zkontrolovat pilotku. Zapomeňte na ní. Tu nehodu přece nemohla přežít. Snad, ale byla to dobrá pilotka. A dobrých pilotů je velmi málo, pánové. Pánové, nechte ho jít. Evo! Evo! Jak je ti dítě? Kdo jste? Já jsem Kvazlar. Uklidni se, prosím, ať se ti zhojí všechny rány. Váš přízvuk, to oblečení, není to mýtus. Jsem ve ztraceném městě. Vítej v Mezokotlu, v poslední baště Velké říše Inku. Dalo nám hodně práce po tolik století zachovávat svůj způsob života. Cizinci jako ty a tvoji přátelé nás hledají, aby nás zničili. Takže jistě chápeš, proč se ze všech sil snažíme své město udržet v tajnosti. Já musím za svým přítelem. Určitě má o mě... Je mi líto. Příliš bys tak ohrozila naše město. Co to říkáte? Je mi to opravdu moc líto. Ale nedá se nic dělat. I když občas navštěvujeme okolní svět, abychom věděli, co se tam děje. Žádný cizinec, který kdy vstoupil do Mezokotlu, už nikdy nesmí odejít. Vidím, že jste umělec, senior. Co se ti stalo? Mysleli jsme, že už se nevrátíš. Francisco! Kde jsi byl celou noc? Nezlobte se, senior, já... Nech si ty omluvy! Zřejmě si celou noc hledal tu mizernou pilotku, svoji přítelkyni! Co jsi dělal tam nahoře? Sledoval nás? Vrátil se. Co to má na zádech? On má na zádech slunce. Co to blábolíš, Auguste? Má na sobě inský symbol slunce. On je z Mezokotlu. Kde je ztracené město? Kde je Mezokotl? Řekni mi to, nebo to moji lidé z tebe dostanou. Možná bych ho dokázal přesvědčit já. Promluvíš se mnou, příteli? Ano? Pověz jim, co chtějí vědět. Co to děláš, blázne? Mrtvý je nám k ničemu. Musíte mi věřit. Teď přijde trochu složitější krok. Přišel jsem o něco, nebo jsme právě ztratili průvodce? Ne, ne, deska. Moje poznámky. Všechno je pryč. A teď už to bude snadné. Radši zmizíme, než se ta mlha zvedne. Ano, děvenku, odveď mě k tatínkovi. No... Zdá se, že Francisco nebyl ten, za koho se před námi vydával. Diabolik. No, kouzelník to nebyl. Chci diabolika a chci tu desku. Hned. S radostí, Banderasi. Tudy. Jděte po cestě dolů a pak najdete Cusco. Cusco, já myslel, že mě vedeš do Mezokotlu.
Pomohl jste mi, příteli, a za to je vám Čaka vděčný. Ale nemůžu porušit zákon svého lidu. Žádný cizinec nesmí vstoupit do našeho města. Je mi líto. Nemůžu nic dělat. Zlare, jsou tu cizinci a mají zbraně. Zazvoň na poplach. Pusťte mě! Pusťte mě! Pusťte mě! Musím pomoct Diabolikovi! Tak teď poznáš, že si se mnou nemáš zahrávat. Had ti ukáže. Příteli! Pojď k nám. Vítej v našem domě. To vypadá jako oko. To je mezokotlo. Je to oko slunce. Ale vy nás teď pustíte? Váš přítel ukázal, že není jako ostatní cizinci. Čaka mi řekl, co jste pro něho udělal. A to kvůli téhle mladé ženě. Věřím vám, že s vámi je tajemství mezokotlu v bezpečí. Jistě, ale co ostatní? Když se vrátí, nic nenajdou. Všechny vstupy kaňonem naši lidé právě uzavírají. A když budou hledat dál? Poradíme si s nimi. Tak, jako jsme to dělali staletí. Jděte a vezměte si tohle. Určitým způsobem to představuje oko slunce. Ale proč? Jako díky za vaši laskavost k mému synovi Čakovi. To je váš syn? Jděte podél řeky a najdete tam cestu domů. S Bohem, Čako. Díky, Kvazlare. S Bohem, Diaboliku. Přítel. Dí, to je ale krása. Tobě sluší rozhodně víc než Banderasovi. I když si myslím, že se podobným věcem nějakou dobu bude vyhýbat. Věříš na zázraky, Korene? Proč se ptáte, pane? Já na ně nevěřím. A přesto ta štěnice, kterou jsem dal Diabolikovi na auto, začala znovu zázračně fungovat. A ozvala se až z Peru. A pořád je na ní můj digitální podpis, takže nás může peruánská policie zavolat. To je vážně neuvěřitelné. Máme ho. Leď dolů. Tamhle! Pomoc! Zabloudili jsme! Policie! Ne, zpátky! Schovejte se rychle! Za nimi! Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2002.